Je tady další BBOčko, jsme na Zličíně, kde se hraje Pilsner Urquell Bowling. Ahoj Davide. Čau Jiříku. Tak Davide, jako máme účast? 55 lidí dneska. To je docela dobrý, ne? Já myslím, že docela slušný, počítalo se, že teda bude víc, ale zase taky 3-4 lidi se dneska odhlásili během dne, ale myslím, že docela už začali spolupracovat, když se asi koukli na BBOčko, pravděpodobně slyšeli, jak jsme trošku pomlouvali, že se neodhlašujou, tak začali spolupracovat ty lidi a začalo to trošku fungovat. No, já si myslím, že určitě a 55 lidí, tak to kolikrát i turnaj, který je třeba na 3 dny, zdravíme do Pardubic, tak má skoro stejně, ne, určitě ne, protože v Pardubicích tam to frčí, tam to jede. Vrátíme se ale tady k tomu Pilsner Urquell Bowling, vy už se díváte na ceny, které tady jsou, samozřejmě nemůže chybět pivo a další věci, je to tak? No určitě samozřejmě, protože titulární partner stále zůstává plzeňský Prazdroj, proto ten název Pilsner Urquell Bowling v podstatě. No a nesmím zapomenout, protože v podstatě losujou se tady poukázky taky, 200 korunový na startovní sleva v podstatě. No a dneska jeden hráč nedorazil, já jsem bohužel ty náhradní, nosil 3 turné za sebou v kapse, nebo v respektive batohu, dneska jsem si je nevzal. A ten třetí prostě nedorazil, takže dneska budeme losovat jenom 2, že se mi ta třetí nevrátila prostě a bohužel, ale my to doplníme krásnýma, hodnotnýma cenama, které jsou od BBOčka zase a tam myslím, že to vyrovnáme jednoznačně cenou určitě, protože ty jsou fakt hodně cenný a budeme zase losovat bez ohledu na pořadí, takže kdo dneska nepřišel, sám prohloupil v podstatě. Tak a my se budeme snažit jako BBOčko tady tento turnaj občas okořenit nějakým nesmyslem a nějakou cenou, která potěší hlavně ty ostatní a o to nám hlavně tady jde. No určitě a já věřím tomu, že i určitě na příště a samozřejmě dáme to hnedka do mailu vědět, o co se bude i hrát, aby jsme namotivovali ty hráče sem přijít. No a pokud to dobře všechno dopadne, tak možná budou i ty kuželky skleněný zase. No, to by bylo, protože teď už vlastně 2krát nebo 3krát byly poháry a nebyly kuželky, nebo 2krát jenom? 2krát byly poháry teďko, no a teď by to mělo přijít zrovna ten čas, kdyby měly přijít ty kuželky, no, tak uvidíme, jestli už jsou hotoví, jestli jsou dodělaný, teďko byly nějaké akce ještě mezi, co jsme dodávali taky kuželky ještě na jinou akci a tak uvidíme, jestli to skláři stihnou úspěšně udělat. A když už jsme teda, on už to Davidek trošku nakousil, já myslím, že bychom možná mohli trochu prozradit, co tady čeká hráče za nějakou tu cenu, takovou tu bokovku, že to je od někač z oblasti letectví, cestování, před cestováním, po cestování, tak nějak. 55 lidí, postupový klíč, stále stejný, postupuje 32 lidí, je to tak? Určitě, 32 lidí postupuje dál, samozřejmě první nepostupující dostává cenu a potom 16 jde do finále a 2 ty hry se přičítají. Já nejsem zastáncem káočka, já myslím, že prostě tamto haldu lidí částečně odradí to káočko, protože vypadnou na nesmyslných číslech, který naházejí. A když to prostě zahraje ten daný hráč ten den, tak prostě zahraje a může postupovat dál. Třeba já jsem dneska zářný příklad toho, zahrál jsem si i druhýho rendra. A stejně prostě ne, tak uvidíme, jak bude to semifinále vůbec, protože já nevím, vůbec nevím, co s tím dneska. Z dobrýho hodu parohy, 8, 7 a z nesmyslu mě padají strajky. To je neuvěřitelný, protože já jsem v kvalifikaci hrál teda jenom jednou, 223, to jsem hrál s jednou koulí, pak jsem ji vyměnil, protože mi tam lítali nesmysly a hle, když se jak dívám, 256, 286 a považte, to jsem hodil 9 čistých strajků v řadě, pak jsem to teda trošku zvoral, ale to je jedno. Ale protože já jsem trošku psycho, takže v tom semifinále to může být úplně jinak. Protože a poněvadž v tom druhém kole, tak se to vlastně přičítá další, kolik her? Dvě hry se přičítají k těm třem odehraným a pokud je známý paroháč, tak se vyhlašuje paroháč turnaje. Je tam jasný adept z 9 parohy Milan Kopřiva a pokud to tak zůstane, tak Lucie Žabková má 6, to uvidíme. Když tak ženy budou muset připisovat, protože zase titulární partner plzeňský Prazdroj tam dává pivo, tak určitě dáváme 1 cenu samozřejmě, tak uvidíme, kdo to zůstane dneska. No. Tak já myslím, že to máme letem světem úplně všechno, my si teď počkáme, až skončí kvalifikace, což bude během pár chvil, uděláme losovačku těch cen dodatkových, rozdáme tyhle ty poukázky,
který se taky vlastně losujou, je to tak? Bez ohledu na pořadí se losujou poukázky za 200 korun a 3x 100 korun, ale nesmím zapomenout. Ta se tam taky losuje v podstatě navíc jako bonus, tím jsme začali, pak jsme přidali tyhle 200 korunové poukázky. Který jsou na slevu na příštím startu, Ruta. Přesně tak, určitě. Tam tu stovku taky můžou využít, ale to už není tak anonymní. A jak jsem říkal, dneska náhodička, prostě třetí hráč nedorazil. Prostě je to smůla, no, ale můžu losovat jenom dvě, když mám dvě, že jo? Půjdeme dál. Tak hele, zatím čau. Čau. Pozor, 3 kilo na cestě, Jarda Čižinský, 10. strike. Pozor. A je tam! Je tam, vážení přátelé! Dá jedenáctý strike! Sviň na mě pořádně, ne, no nestyď se. Teď si posvítíme i na něj. Světla reflektorů! Jaro, podívej se na nás! Tak pojď do 11. pojď. Dá jedenáctej. No jasně, že rád, když do toho nebudeš kecat, tak dá. Tak já budu s vámi sticha, jo? Já taky. Je tam! Pojď nám udělat rozhovor před posledním strajkem. Jdeš? Musím prozradit, že když dá 12. strike, tak vyhraje Coca-Colu. To se za to stojí. Jardo, soustřeď se! Rozeběh. A poslední! A je tam! Měl jsi to stížený, my ti gratulujeme. A je tady vítěz 9 z Ličínský, respektive Pilsner Urquell Bowling, Milan Rechtorik. Tak, spokojenost? Spokojenost. Tak co si naházel, tak kolik bylo 300? 3. Nebuď tak skromný, tak jako... Jenom tři. No, jenom tři. Milan měl průměr nějakých 279, jestli se nepletu. Nějak, dařilo se. To bude náročný rozhovor. Zatím nejhorší rozhovory se dělají s Michalem Marvalem, který odpovídá jenom jednoslovně. Jo? Ty dáváš už 2-3 slova. Tak, mazání, pohodička. On tak Ličínský hauzíček, jo? Znáš to. Já to znám, no, ale mám s tím problémky trošku. Ty jsi tam dobře mrskal s Janou Skůrovou, jako byla to těsnota. No, v podstatě to bylo jenom dohozu. Nebo nedohozu. Tak si to ale nepustil, jako bojoval si do posledních sil, nebo sledoval si, jak hraje? No, tak já jsem dohrál dřív, takže už jsem ji jenom potom sledoval, no. Měl to ve svých rukách. Nedělal si nějaký záškodnický akce třeba? Ne, to se nedělá. Ale dělá, to se dělá normálně, Příště budeš obhajovat? No, to bude těžký, no. Tady je hodně dobrých hráčů. Za stolik jich tady není, teda. Je, skoro 50. To je svatá pravda, protože dneska na Pilsner Bowling, po bowlingu, tak bylo 55 lidí, což je úplně super. A příště to bude zhruba asi taky tak, takže nejen, že si tady člověk dobře zahraje, ale i nazbírá bodíky. A dobře zatrénuje. Dobře zatrénuje, o to tady jde. Takže to je všechno, jak tady Milana netrápím, protože už je skoro půlnoc, tak se mějte fajn a s Milanem se s váma loučíme. Nazdar! Ahoj.